Ahoj, vítám vás u svého prvního tutoriálu. Dnes se zaměříme na výrobu layoutu na blog, konkrétně na blog.cz. Tak jo, jdu, jo. Takový design je důležitých věcí na stránce, protože přiláká mnohem víc čtenářů, když vlastně stránka vypadá dobře, už jenom designově. Důležitou součástí celkové výroby je samozřejmě grafický program. Nejlepší je Photoshop, ale kouzla se dá dělat i ve fotofiltru nebo Photoscapeu. Takže si otevřeme Photoshop nebo jiný grafický program. A ukážu vám, k čemu bychom se vlastně dneska měli dobrat. Naše dílo by mělo vypadat nějak podobně tomuhle. A vlastně projdeme všemi kroky, které vedly k výtvoru tohohle díla. Takže tohle můžu zatím říct. První, co si připravíme, je určitě nový soubor, na který budeme design dělat. Uděláme to pomocí lišty nahoře ve Photoshopu, tam je soubor, nový, a údaje naklikáme podle velikosti obrazovky, u velikosti monitoru. Já mám 1200x800 a vy tam dáte vlastně vaši velikost, vaši šířku a výšku monitoru. Takže vznikne nám z toho prázdný soubor a nyní se vrhneme na pozadí toho celého designu. Vlastně jeho barevnosti. První, co uděláme, si otevřeme fotky, které chceme na layout použít. Určitě by to fotky měly být kvalitní, takzvaný HQ kvalitě, a měly by se dát dobře udělat ve formátu PNG, takže by měly mít dobrý pozadí, nejlépe bílý nebo tak. Aby jsme vybrali co nejlepší barvu pozadí, aby k nám k těm fotkám ladila, tak pomocí kapátka, které máme v menu toho Photoshopu, odebereme z fotky nějakou barvu, která se nám líbí a chtěli bychom jít na layoutu. Třeba tady z šatů. Tak, aby se nám k tomu hodila. Takhle asi, jo, to vyšlo. Takže máme vlastně pozadí toho celého layoutu, co bude na stránce úplně vzadu. A další, co musíme udělat, je prostor na články a celkové menu. Abychom vybrali co nejvhodnější barvu, která by se nám ve dvojici k tomu hodila, já používám například na internetu jistý program Core Designer a ten vlastně mi vybere co nejlepší barvu k té mojí. Od oka typnu tak nějak, kterou jsem si vybrala tam. Byla nějak možná tohleto. Nějak asi takhle. A potom tady máme dole colorist a tady si vybereme tu barvu, která se nám hodí, té naší. A vlastně pomocí tohoto programu můžeme vybírat spoustu kombinací barev a potom ve výsledku to bude vypadat barevně velmi dobře. Aby jsme měli stránku přesně tak, jak potřebujeme, byla uprostřed a od okraje jsme měli úplně stejnou šířku, velikost od okraje. Takže si otevřeme znova soubor, nový, a tentokrát dáme šířku takovou, jakou chceme, aby měla naše stránka. Já většinou dávám, jakož mám 1200, tak dávám většinou 1000. Dobře, se nám zase nový soubor. Aby jsme měli tu barvu, kterou jsme si nakopírovali z té stránky, tak si otevřeme tady barevný čtvereček. A tady dole máme vlastně kolonku na číselné zobrazení, číselné a písmené zobrazení. Je tam vlastně kód té barvy, takže si ho tam skopírujeme a zobrazí se nám naše barva. Pomocí plechovky barvy opět vybarvíme kliknutím na soubor. Aby se nám zobrazil přímo uprostřed toho našeho fialového plátna, tak si ho pomocí výběru, to je první ikonka v menu, a vyběru si ho celý obtáhneme a skopírujeme pomocí CTRL-C. A CTRL-V potom vložíme na náš soubor. Objeví se nám takhle přímo uprostřed, tady má stejnou šířku a tady to má stejnou šířku, že nemusíme nic řešit. A jelikož nechceme, aby stránka byla celá takhle zelená, tak si zase výběrem si označíme část, na kterou chceme potom layout dělat. A normálně delete a
ta zelená část nám zmizí. Potom jsme si měli taky pomocí toho výběru určit, kde bude končit prostor na články a menu. Takže asi nějak takhle. A zase pomocí delete smažeme. Na ukázce jsem měla vlastně zaoblený menu a prostor na stránky, což já dělám docela složitým způsobem, ale rozhodně účinným. Aby jsme mohli udělat tohleto zaoblený, tak si na bílém okraji stránky vezmeme vodítko, tam, že klikneme na bílý okraj stránky a jedna s náma taková večára. To obtáhneme celý útvar toho menu. Tak ho obtáhneme. A to nám přesnout. Takže obtáhneme. Takhle. A ze shora zase můžeme nosit podívku, kdy nám tady takhle. Tak. Takže máme obtaženo. Dáme si novou vrstvu. A potom tady dáme nástroj zaobleného obdélníku. Vlastně menu najdete nástroje různých tvarů. Dáme zaoblený obdélník, styl žádný a barvu takovou, jakou máme tady. Takže si můžeme dát tady. A pomocí kapátka vybereme tuhle barvu. Je ta sama, takže no, v pořádku. A aby vám to vodítko přitahovalo k tomu, abyste nedělali třeba tady uprostřed ten kvar, tak si dáme zobrazení a zaškrtneme si tady přitahovat. Tudíž můžeme začít tady a přesto nám to přitáhne vlastně k tomu vodítku a budeme to mít přesně. To máme první, to máme to menu. A teď prostor na stránky, to se toho musíme obtáhnout těma vodítkama. Asi sem. A zase ze strany. A sem. Fajn. Dáme si zase další vrstvu novou. A zase jedeme zaoblený obdélník. Tak. Nyní už máme vlastně to zaoblený hotový, takže můžeme smazat tu vrstvu dvě, kde jsme měli to hlavní pozadí. To smažeme a zobrazovat vodítka, můžeme zaškrtnout, že už je tam nepotřebujeme, že už tam nemusíme mít. Tudíž nám vznikne takhle zaoblený menu a prostor na články. A pomocí vrstvy můžeme různé útvary upravovat. Když si dáme vrstvu, styl vrstvy, můžeme dávat vržení stín, která dávám asi nejčastěji, a nebo taky kruce. A nebo vnitřní stín, a ten už je takový hrozně výrazný. Takže já dávám vržený stín, potom vnitřní stín se používá hodně na písmo. A takhle, úhel určitě 90, asi takhle. A ten druhý útvar taky můžeme pomocí vrstva, to je vrstvy, vržený stín, zase černý, takže zase černý, takhle. A úhel 90 už to máme. Tak výborně, máme upravenou teda tu první část. Co já dělám ještě tak jako ráda na zaplnění celkové layoutu, že si vezmu zase tvar, tentokrát můžu vzít normální obdélní, dám si styl žádný, barvu zelenou a udělám nahoře takovouhle vlastně takovou čáru, dá se říct. A toto tam nějak jakoby pěkně zaplní a uspořádá ten layout. Můžeme ji zase nějak upravit pomocí vrstvy, styl vrstvy drženého stínu. Takže si dáme černý, takhle. A tuhle tu vrstvu ráda překlínám třeba v nějakým vzorkem, aby tam nahoře dělala prostě něco, co padne do oka. A takže dáme zase vrstvy, styl vrstvy dáme překrytí vzorkem. Potom linky na ty vzorky určitě nějaké dám potom do popisku menu, do popisku videa. Já jich mám tady stažených docela dost. Nejradši používám klasické proužky. Viditelnost potom můžeme dát kolem 27%.
na 27%. A velikosti potom určíme, aby nám tam vyhovovala. Takže vydávat nějaké kolem stovky, asi takhle. Tak fajn, to máme udělanou pro tu hlavní čáru. A nyní se vrhneme na docela dost hlavní věc, docela dost důležitou, což je umístění fotky. Takže vezmeme si vlastně tu naší fotku. Já ji teda to nemám úplně, že jsem si neudělala, takže si taky budu muset udělat. Vezmu si, já rada používám nástroj kouzelnou gumu. A pomocí toho rychle odstraním pozadí. Tak podobně. Horší je to potom s vlasama. Když tam už je tam problém s tím, že má například nějaký pozadí ve vlasech, tak je potom problém. No, fajn, že to vypadá docela dobře. Tak, že si ji vidíme. Aby jsme ji mohli dát na ten obrázek jednoduše, tak klikneme na tu vrstvu, přetáhneme pryč z toho lišty tam. Dáme si takhle. Dáme, v menu dáme nástroje přesun. Chytneme obrázek a přesuneme na toho, na ten náš druhý. Tady přesně vidíte ty problémy s tím. Takže má tady prostě bílé vlasy. Takže taky můžu nějak zkusit rychle odstranit. Jenom tak nerychle. Vypadá to dělám teda lepší úpravy, ale to nehodí. Takhle. Rychle nám odstranit ty bílé. Součástky tady vlasy. Tak fajn, to bude stačit. Fotka teda zatím vypadá takhle. A je to takhle asi na 60. Tak. Fajn, můžeme si pomocí CTRL-T zvětšit nebo zmenšit. To uděláme jednoduše. Zvětšit takhle. Aby vám třeba nedělala tohle, nebo nebyla moc dlouhá, nebo tak, tak stačí zmáčknout Shift. Ona potom se zvětšuje nebo zmenšuje rovnoměrně, takže se nastrojte. Máčneme Shift a můžeme zvětšovat nebo zmenšovat. Úplně v pohodě, aniž by se nám ta fotka nějak deformovala. Takže si ji přesuneme tam, kde ji chceme mít. A fotku samozřejmě taky můžeme upravit pomocí té vrstvy, kde můžeme dát vržený stín. Takže dáme zase vržený stín, černý, úhel 90, a vnitřní stín, tady může být, ale nějaký světlejší by to chtělo, až na bílej skoro, asi takhle. A můžeme trochu vytáhnout a v barvě toho pozadí třeba. A umístění uvnitř. Takže takhle, OK. Další, na co se vrhneme, je lišta dole, kde můžete mít odkazy na různé stránky na svém blogu. Takže fajn. Zase vezmeme vodítka ze strany a tentokrát je dáme na okraje stránky. Tady už se zrovna ukázali. Vzali byste další a přetáhli až sem. Že vodítka budou tady a tady. Takže vezmeme zase nástroj, zaoblený obdélník, na žádný styl a barva jedovatě zelená. Ta naše zelená prostě. A normálně přetáhneme až na druhou stranu. Když to může být široká, ale i vysoká, ale lepší je mít trochu menší na tom, že v tom Photoshopu to potom vypadá trochu jinak než na blogu nastavení, ale by potom byla moc velká. Takže pomocí vrstvy, z toho vrstvy zase můžeme upravit. Tentokrát vezmu opět černý stín. A takhle.
A můžeme ji zase překrýt vzorkem. Zase mám to svoje proužky, krytí kolem 27. On je to 27 a velikost by měla být kolem nějak takhle asi, může být i větší, měla by 105 třeba, tak fajn, asi takhle. A teď bychom se měli vrnout na to pozadí, jelikož tady na tom máme takový zelený, vlastně takový stříkanec jakoby od barvy v podstatě, tak ho dáme i tam k nám. A tyhle ty různý štětce se dají stáhnout kdekoliv na internetu. Většinou se to jako, nevím, jak se to jmenuje v angličtině, tyhle ty. Ale dá se jich stáhnout opravdu spoustu na jakýkoliv stránce z brašna. Takže si ho tady najdeme někde. Jak pak je? Kdo by už neměl být? Aby byl. Ach jo. Tak se najdeme. Tady je tolik, že... Tak, tady fajn. Teď bych si měla najít stejný... Aha, musím se na novou vrstu, aby mi to šlo. Nová vrsta. A měla bych si najít ten stejný, co mám na té druhé fotce. Jo, ještě mám špatně krytí, takže... Tuto vrstu musíme dát, vrstu, na kterou děláme tady ten stříkanec, bychom měli dát úplně dolů nad, na to vlastně to fialové pozadí, aby to vypadalo nějak jiné. Tak fajn. Myslím, že k jednoduchému layoutu stačí úplně takhle, jenom jeden ten stříkanec. A teď mě tady docela vadí tady ten okraj dole, že tam prostě to taky přečuhuje, to tam nechci. Takže vezmu gumu a normálně přejedu potom, ano, to zmizí zázračně. Tak, fajn, to bychom měli. Můžeme zase v zobrazení, zobrazovat vodítka, to tam nemusíme teď mít už. No, za chvilku tam se budeme muset mít, ale to nevadí. A teď se vrneme na okýnka, nebo boxy, kde se píšou většinou vítací zprávy, nebo něco o celebritě, či oblogu autorovi a tak dále. Vezmeme nástroj obdélník a tentokrát se budeme potřebovat vodítka, tak jsem se spletla trochu. Zase vezmeme vodítko a mě už tady rovnou ukazuju teda. A zase dáme, takže by bylo vodítko tady a tady bude. Vezmeme teda ten nástroj, styl zase žádný, můžeme potom upravit postupně. Samozřejmě si styly tam můžete dávat, ale já je tam zatím nedávám. A ty zelený barvy ho takhle vybarvíme. Za pomocí vrstvy a dáme volby prolnutí a trochu ho zprůhledníme. Kolem 60% by to mělo být. No, nějak takhle. A můžeme ho trochu vytáhnout, aby tam úplně nezaniknul tý zelený. A co je docela dobrý, je překrytí přechodem. Když si dáte 10% krytí a potom černobílý přechod, tak to udělá takový zvláštní plastický okýnko. Tak fajn. A jelikož je člověk tvorlíný, tak abychom se nemuseli dělat s tím druhým okýnkem, tak dáme normálně citrolo, klikneme na to vrstvu a dáme duplikovat vrstvu, OK. A pomocí nástroje přesuneme okýnko na druhou stranu. A by bylo ve stejné věci, tak tam zase může dát vodítko, ale tak nějak odhadnu teď v tomhle tutoriálu. Zase dáme zobrazení, teď už vodítko fakt nebudeme potřebovat. Vodítka mizej. A takže máme vlastně skopírovaný dvě stejné okýnka, takže nemusíme se zabývat tím, jestli jsou stejný nebo ne. Takže takhle. Teď si dáme písmo. Písmo by mělo být zvolené, vlastně jakoby důležité je zvolit písmo, které se vám hodí k tomu layoutu. Já jsem zvolila vezený Mary, Holyhill Bolt, a já myslím, že se k tomu docela hodí. Takový elegantní písmo. A asi do prvního rámečku napíšeme něco o celebritě. Fajn. Barva, aby to písmo nezaniklo,
Takže dáme barvu černou. Snad to nezanikne. Vypadá to, že ne. To je docela vidět. A písmo můžeme trošku zvětšit, evidentně. Takhle. A zvětšíme si ho. A myslím, že takhle to mohlo stačit. Jo. A pomocí vrstvy, vrstvy můžeme písmo upravit. A, takže máme, dáme překrýt a vnitřní stín, já už to mám nastavený, takže mi to prostě udělá rovnou to vrytý písmo. A nebo můžete teda vytáhnout cokoliv, vnější záři tam můžete dát taky. Mám to písmo aspoň trochu září. A to mi dá většinou to září. A takhle to vypadá. Zase můžeme, nemusíme, aby jsme nemuseli potom upravovat to písmo, tak stačí ctrl, kliknout na vrstvu, duplikovat vrstvu, OK. Pomocí nástroje přesně přesunout. A přesuneme to sem na to druhý okýnko. To myslím, že bude na nástroj text. A akorát ho přepíšeme na welcome. Třeba. Fajn, to bychom měli písmo u okýnek. Teď se vrhneme na písmo na liště. Vždycky začínáme od začátku ty liště. Tady to dělám docela dost od oka. Takže si dám tam kliknu na tu lištu a začínám s popiskem. Jo, to je krásný. Já nevím, proč to nezobrazuje. Jo, to bude tím, že tu vrstvu mám pod tím všim. Takže takhle si dám úplně nahoru. Tak, už se nám zobrazuje. Fajn, písmo potřebuje trochu zmenšit. Děláme 35, asi nějak takhle. Fajn. A zase já si ty mezery dělám, takže si prostě odklikám určitý počet mezerníků, třeba 10. A napíšu další, třeba Scarlett. A galerie. Galerie, co by tam ještě mohlo být? Affiliate. Třeba fotka měsíce. A ještě by tam mohlo být. A ostatní třeba. Ale. Tak fajn, teď to přesuneme tak, aby jsme to měli tak nějak od oka stejně. Samozřejmě se to dá zase udělat podle vodítek, ale docela složitě. Myslím, že to není až tak vidět potom na tom designu. Zase si písmo můžeme upravit. Vrstva, styl vrstvy, držení stín, vnitřní stín, cokoliv. A to bychom teda měli tuto lištu i s písmem. Potom na tohleto horní si třeba můžete napsat adresu svého blogu, nebo tak. Ale i tam zatím dávat nebudu. Jedna z posledních úprav bude úprava tady ty, toho prostoru na články a celkově menu. Takže to uděláme tak, že dáme si novou vrstvu, nástroj, zvolený obdélník, barvu, tentokrát mám tu fialovou, to se žádný, a přetáhneme na to kreda uděláme takovýhle zaoblený objem. Máme ho trošku vyšší. Takhle asi. Fajn. To se můžeme opravit pomocí vrstvy, stylu vrstvy. Máme vržený stín. Černý vržený stín. Takhle asi. A docela se mi líbí odlesk na tom, takže dáme si novou vrstvu, dáme nástroj, tentokrát nástroj elipsy a barvu bílou. Barvu bílou. Elipsa se musí dotýkat tak nějak jiné spůlky toho fialového útvaru, takže takhle přetáhneme, jsme to napomínali jako do spůlky. A zůstaneme na této vrstvě, aby byla stejně označeno většinou modře takhle. A
kurzorem přejdeme na tvar toho fialového a klikneme na citrl a klikneme na to, takže se nám zobrazí vlastně taky ty mravenci, a což nám vlastně udává, jaký to má tvar. A máme pořád vlastně označený tenhle ten, vlastně ten odlesk budoucí, a přidáme tady v dolní liště masku vrstvy. Takže se nám takhle vlastně odkrojí od toho a krytí si dáme kolem 20%. 20 asi, 21 může být. A potom to vypadá jako odlesk. Zase písmo, můžeme na tom napsat New Set Updates. New Set Updates. Takhle. To je vlastně vržený. Vržený vnitřní s tím zase písmo. Jsou má obvyklý úpravy jenom tak rychle. Písmo je na to dost velký a zase je pod tou vrstvou, takže musíme dát tu vrstvu nahoru. Do tom bylo to vidět. A trochu ho zmenšíme ještě. Máme 30 bodů. Tak fajn. To máme New Set Updates na tom. Musíme ho trošku posunout ještě. Trošku. Tak, fajn. Teď se přesuneme na úpravu toho menu. Co bude potřeba určitě, tak je to zase vodítko. Takže se zase sjedeme ze zhora, aby to bylo ve stejné výšce. Aha, dobře. Takže aby vám to pořádně sedělo, tak se zase musí dát zobrazení. A tentokrát odškrtnout to, přitahovat, aby to tam fakt sedělo. A já už taky odstraním to vodítko. Tak. Fajn, takže jedeme od znova a jedeme. Tam dáme co nejpřesněji. Tak. A ze strany nepojede nic. Fajn, takže dáme zase nástroj. Nástroj zaoblený obdélník, styl žádný, barva zelená, kecám fialová a kleňák. Máme ten obdélník, jo, ještě ze zdola měli. Ještě ze zdola si, když tak dejte to vodítko, já ho tam teď nemám. A to je chyba, ale to nevadí. A dáme si tam zase ten odlesk, takže nová vrstva, nástroj elipsa, bílá barva, přejdeme potom takhle z půlky, přejdeme kurzorem na tvar toho fialovýho, dáme přidat masku vrstvy a musíme toto odříznout a zase 20% krytí udělá ten mask. A zase písmo, vždycky se tam dává to site. Většinou a většina vlogů je teď úplně po angličtělejch, takže tam všichni tam dávají ty anglické nápisy a tak. Takže my nebudeme vyčinovat z řady. A když ono je to na blozích o celebritách, je to docela a celebritách z Ameriky nebo z Anglie a takových ostatních zemí, kromě České republiky, je to docela dobrý. I pro zahraniční návštěvníky, takže si dáme zavržený stín a vnitřní stín. Bude to teda málo docela vidět, tak myslím, že dá třeba bílý písmo místo toho černého, to bude asi vidět i líp. A nebo si zase můžeme najet na Color Designer a tady máme potom, když si vyberete tři barvy, dávám to žlutou, tak si můžete vybrat potom žlutou a dát to žlutým písmem, i když ta se mi tam potom zrovna nehodila. A aby to nebylo tak prázdný, tak si dáme druhou fotku. Můžeme mít jenom, nebo můžeme mít tu samou, akorát bude zmenšená potom. Máme si kouzelnou gumu. A zase ji vymažeme pozadí. Ruku. Tohle. A tady. Šatu. No a to ani nebude moc vidět ta bílá v těch vlasech, které na tom zmenšení verzi, takže moc nemusíme řešit. Tak fajn, zase si vezmeme tu vrstvu a přetáhneme ji pryč. Dáme nástroj přesun, přesuneme fotku a můžeme ji upravit trochu. Zase dáme vržený stín, může být černý vržený opět. Takhle a dáme zase vytáhnout uvnitř a
fialovou barvu. Já máš trochu větší vytvořený. No, počkej, jednička. No, ty vlastně teď dělat problémy nebudou. A zmenšíme si úplně na minimum. Budova vidět. Aby byla pozna. A přesuneme si ji na okraj toho boxu na to. Má v tom menu. Něco tak nějak. Tak, takže ona tam vlastně udělá docela, řekněme, takovou pěknou ozdobu. Ta fotka. Mě to ještě zmenšila, aby nám to nepřesahovalo. A dostáváme se k poslední věci. To je na tom, nevím, kde ho mám teď. Je tady nemám zrovna otevřený ten výtvor asi. To nevadí. No, na tady to už můžeme vypnout vlastně. Nechci ukládat. A to je vlastně lesk celého toho layoutu. Takže si dáme zase novou vrstu a link na tohleto stahování, na stažení tohohle štětce vám dám do popisku, protože ten jsem zatím nikde nenašla jen na jedné stránce, která vlastně učila úplně něco jiného, než bylo tu grafiku, ale byl tam tenhle ten štětec. Takže si dáme barvu bílou, štětec teda tenhle ten, který vám potom dám do toho popisku. A vrstvu přetáhneme až úplně dolů, zase nad tu fialovou, aby nepřekážel ten les moc jako někde jinde. A střídavě vlastně přejíždíme přes celý ten layout. Si to zpomáhne. Takhle, fajn. A teď už máme teda rozmístění tohleto, tak dáme vhodný ještě filtr, rozostření, rozmáznout. A zde nám takový jakože lesk. A teď si můžeme vybrat úhel, jaký mě chceme. Aby měl. Půjdu. Nechci, nechci. Takže dáme spodu tak. Asi takhle. Teď se nám tato přehodí. No, asi takhle. A jelikož ta stránka potom měla být jednotná barva tady, tak si můžeme vzít štětec, dáme si tu naši fialovou barvu. A můžeme vzít nějaký lepší barvu. Třeba tohle. A pomocí toho prostě takhle aspoň dáme tady špatně si na novou vrstu nad tu s tím maskem. Prostě takhle jednoduše přejedeme jenom tu fialovou barvu tady dole, kde to nemá být. To by to nepadlo dobře. Takže fajn. Takže náš výsledek můžeme porovnat s první layoutem, na který jsem měla trochu víc času. A... Takže můžeme porovnávat. To je první layout a dáme hodně tady první. Takhle. Tohle, na který jsem měla trochu víc času, myslím, že se mi víc podařil, ale to nevadí. A tohle je ten náš, je trochu jinak barevně, ale vlastně ten postup byl naprosto stejný. Doufám, že vám teda video aspoň trochu pomohlo a těším se příště. Takže ahoj a můžete dát třeba odběr nebo like, který mě určitě potěší i těch pár zhlédnutí, který to snad získá. A určitě mi napište do komentářů, který vlastně tutoriál bych měla dál točit, protože plánuju určitě na rozřezání toho layoutu a nastavení postupný na blog. A tak dále, možná nějaký další tutoriály ve Photoshopu. Tak ahoj a díky za shlednutí.